nekončí 15. a 16. březnem 1939. Bylo by chybou, kdyby z faktu, že česká vládnoucí třída kapitulovala bez boje a slovenská buržoazie dobrovolně vlezla do hitlerovského kamoutu, svět soudil, že český a slovenský národ schvaluje toto hanebné chování vládnoucí třídy. Kdo to mluví? Gottwald. Český a slovenský lid povede svůj podzemní odboj proti režimu okupantů a kolaborantů. Proti cizácké nadvládě fašistického Německa. Boj bude neobyčejně těžký. Co však možno s určitostí říct, je, že okupované Československo. Štve lidi do neštěstí. A ty toho taky nemáš pořád ještě dost. I za to poslouchání je trest smrti. Matko, mlč! Jako by ti nestačilo, že nám gestapo sebralo oba kluky. Ježíku. Jestli nám je zavinu. Vidíš, brácho, zase spolu. Za co tě zašili? Za sokolský odboj. Měli jsme tam konfidenta. A co ty? Trvalo jen 2 roky, než mě čapli. Teď jedu k Sondergerichtu do Berlína. Je to zlý, Jindro. Moc zlý. Ruhe! Hos, hos! Co vy tady, pane Rado? Čemu se divíte, soudruhu? Dnes přece každý pořádný Čech je buď v base, nebo v kriminále. Švajně! No vidíte, tohle přece český policajti nedělali. Tak zlý to nebylo, ale... Ale uměli to taky. Akorát na nás přitom řvali česky. Угощайтесь, это хорошее спирт с папиросным табаком. Неплохо положить в табак на пару дней разрезанное яблоко. Знаете, я часто задавал вопрос себе, почему же вы все-таки тогда не восстали, не подняли народ? С одной стороны, товарищ Сталин, для этого не оставалось много времени. События существовало слишком быстро. Но основная причина была политическая. Сколько у нас было? И попытка массового вооруженного сопротивления, несмотря на правительство и все партии, вызвала бы только немедленную немецкую интервенцию. Между прочим, этого они и ждали. И все без различия свалили бы эту вину на нас. Это, конечно, интересно.
Но все же здесь существовала возможность. Не правда ли? Именно в сентябрьские дни проявилось, что не существовало. Каждый около нас аргументировал с тем, что не были исчерпаны все возможности для переговоров. Но с нами вести переговоры они не хотели. Именно так. И мы, как политическая партия, этом оставались практически одни. Хотя в интересах справедливости необходимо сказать, что против Мюнхена с нами шли некоторые депутаты остальных политических партий. Товарищ Готвальд, мы всегда будем помнить, как вы со своими товарищами после нападения на нашу страну пожелали пойти в народное ополчение. Это была наша обязанность, товарищ Сталин. И в то же время ошибка. Как так? Вы уничтожили бы несколько фашистов и при этом могли погибнуть сами. В первые дни войны это случилось со многими нашими крупными командирами. Они шли как в гражданскую войну впереди своих дивизий и погибли в первых же боях. Нет, нет, товарищ Готвальд. Вождь и командир должен руководить сражением, а не бросаться опрометчиво в бой. Они нужны своему народу. Что еще нового, товарищ Готвальд? Мы разрабатываем основные принципы программы национальной и демократической революции. Мы также думаем о том, как необходимо все организовать после войны. Это хорошо. После того, что пережил ваш народ, и имея уже этот горький опыт, ваш народ будет искать новых вождей. И вы должны подготовиться хорошо к этому. Co říkáte? Je rád, že myslíme dopředu. Ale chybí nám Šmeral. Jeho zkušenosti, jeho hlava. To je velká ztráta, Honzo. Stejně to byl zajímavý člověk. Jo. Čestný, nezištný a upřímný. Užil si proto svoje. Víš, Honzo, ta naše věc potřebuje mimo jiné i dobré vztahy mezi vedoucími funkcionáři. Ne laciný kamaráčov, ale přátelství. Přátelství v boji. Aby mysleli na společné věci a ne jenom na sebe, na to, co komu z toho kápne. Na tohle si budeme muset dát doma taky pozor. Tenhle hnojník, naplněný osobními zájmy, ten zabil i naše sociální demokraty. A jak se teď mezi sebou v Londýně rafou. Osuský s Benešem, odžad. Teď se všemi. V tomhle byl Šmeral čistá duše. Ale vytýkali mu často osobní nestatečnost. Kompromisnictví, oportunní povahu. Víš, Honzo, k rozumnému revolučnímu kompromisu je někdy třeba víc odvahy, než do toho vlítnout po hlavě. Na Hákovštinu byly a jsou různé názory. Stále víc však proniká poznání, že ona je kletbou české politiky v nynějším světovém zápolení. A že je skvrnou na čistém štítě českého národa. Háka sám je si vědom své hanebné úlohy a proto se snaží poukazováním na různé dopisy z minulosti omluvit své zrádné počínání. Vy si myslíte, pane kancléři, že v Moskvě vědí něco konkrétního? Možné to je. Původně někteří čeští lidé mysleli,
že v nynějším konfliktu je možné kopírovat českou politiku z minulé války. Že je možné jít na Hitlera tak, jako se šlo na Franca Josefa I. a na Karla posledního. To znamená, za hranicemi dělat odboj a doma být loajální a přitom na sebe mrkat. Pro tyto lidi byl Hácha vrcholem politické moudrosti. Ukázalo se však velmi brzy, že tato hra se na nynější poměry nehodí. Ukázalo se tak zejména po příchodu Heydricha do Prahy. Všichni skuteční Češi byli zděšeni, že se našel člověk českého původu, který vydal Heydrichovi klíče od korunovačních klenotů českých králů, že schvaloval popravy českých lidí a kterého se Heydrich mohl dovolávat jako svědka, že vše, co Němci v českých zemích provádějí, se děje podle práva. Že však Hácha klesl tak hluboko, to nebyla náhoda. Nýbrž logický důsledek celé politické koncepce háchovštiny. Pro politicky myslící lidi bylo od začátku jasné, že k takovým koncům dojít musí. Politika dvou želízek v ohni se na ní... Pane kancléři, pošlete depeši vyslanci Fillingrovi. Zdeněk musí zjistit, o co tam vlastně jde. Prosím. Tady máte, pane vyslanče, černé na bílém, že jsem nemluvil do větru. Co to je? Kopie depeší, které diktoval prezident Beneš svému tajemníkovi doktoru Táborskému pro Háchu. No ano, prezident se domníval zpočátku, že Hácha a jeho vláda budou udržovat určité spojení a zdržovat tak Němce od nejhorší. Ano, já vím. Ale neměl psát, že ho považuje za svého prozatímního zástupce a zdůrazňovat kontinuitu. Pak žádal Háchu a protektorátní vládu, aby podali demisi. Jenomže to neudělali. Ostatně, přečtěte si ještě tohleto. Ony ty motivace nebyly tak zcela nevinné. V zájmu národní cti, v zájmu poválečné jednoty a proto, abychom zabránili rozporům mezi námi po válce a nedali tak komunistům záminku k získání moci na základě oprávněných obvinění, že jsme pomáhali Hitlerovi, měli byste přezkoumat svoji politiku a učinit definitivní rozhodnutí. To jsem nevěděl. A s tou Československo-Polskou konfederací jen irituje sovětské vládní kruhy. Jsou státi se stejným režimem. Vždyť generál Sikorský jednoznačně prohlašuje, že budou mít katolickou vládu. A dovedete si něco takového představit u nás? A Sověti v tom vidí a právem. Britské prsty. Pokus o zárodek nového cordon sanitaire. To jsem mu také říkal a od té doby mi přestává věřit. Co si vůbec máme o té jeho politice myslet? Byli dlouho proti vytvoření vojenské jednotky zde a jejímu nasazení na frontu. V londýnském ministerstvu si rozdávají generálské patenty a tady znemožňují povyšování na důstojníky těch, kteří se vyznamenali v bojích. Francouzi chtěli dát Svobodovi za Sokolovo Croix de Libération. Vyslanec Garov vzal svůj návrh zpátky. Ale proč? Proč? Protože Londýn dal vědět, že by to bylo nežádoucí. Ale to přece nemohl generál Inger udělat bez vědomí Beneše.
s přípravou sovětské smlouvy o spolupráci také neustále váhá. Je tam pod silnými tlaky Eadna a Churchilla. Bude se muset konečně rozhodnout. Svět se rychle mění. Také u nás doma se všechno mění. Naši lidé čekají na rudou armádu. Domácí odboj jde silně doleva. To by měl Beneš vědět. Páni z gestapa ztrácejí trpělivost. Naše policie nestojí za nic. Komunisté se nám stále roztahují po Praze. Došlo zase k řadě zatčení. Ale jejich ilegální organizace pracují dál. Zdá se, že pan vrchní komisař gestapa Bem zná Prahu líp než vy. Také dělal 10 let vrchního číšníka ve Vinohradské Floře. A pro nás taky. Co slušný peníze. To jsem teď nepleťte. Jo, jak to dopadlo s těmi důstojníky? S obranou národa? Všechny je pochytali. Jdou do koncentračního tábora. Bývalý plukovník generálního štábu Karl Voda dostal trest smrti. Zařaďte se na konce řady. K soudu. A ty? Jestli to přežiješ, vyřiď Klemovi, ať na mě nevzpomíná ve zlém. On měl pravdu. Hlavně v 38. měl pravdu. A jdu! Foda. Stalingradu na frak, co? Adam má státní smutek. Politische Zanzen jsou streng verboten. Ale nepokoj, co blázíš, člověče? Do jara budou kozáci plavit kobily ve Vltavě a Stalina ponesou lidi po Václaváku na ramenou, to se saďte. Jedku, neblázni, nebuď smutnej. Válka skončí, kucí se vrátí a pak to tady roztočíme. Hele, o tom se bude mluvit, dětku. Vino, neměl bys tam něco? Proč tam dáš ty tvrdýho? Dáme si panáka, ne? I regard the resistance of your government against the Czechoslovak-Soviet treaty as unexpected and inconsiderate. Mr. President, you should understand the concern of the Prime Minister and Mr. Eden. The treaty would mean a substantial increase of the Soviet influence in Central Europe. Look, Mr. Ambassador, all this area will be liberated by the Red Army. The Soviets, they're the only ones.
who had a perfect attitude to us during the Munich time. They were the first to declare the Munich Dictate null and void. The idea of close Slavonic ties is very strong in all nations. It has its historical tradition. And I am a realist. We need treaty-based guarantees. But this treaty will cause unbalance in Central Europe. Why? You should recommend the Poles to conclude a similar treaty. To my great sorrow, the idea of confederation is dying. After all, explain to His Excellency Eden that we have the intention to conclude the treaty only for 5 years, and then we shall see. Moreover, its validity will be conditioned by a ratification by the Provisional National Assembly after the war. And do you believe that Stalin, and especially you communists, will swallow this? And what prevents Great Britain, Mr. Ambassador, to conclude a similar treaty with us? I shall inform the Foreign Secretary. Kteří pánové ve vládě a ve státní radě nesouhlasí s uzavřením smlouvy. Někteří pánové ve vládě a ve státní radě si nevidí na špici nosu. Nevšimli si patrně, že píšeme rok 43 a ne 38. Je po Stalingradu, bitvě u Kurska. Ofenzívy Rudé armády nabývají na síle. Dnes už je jasné, že nejsilnějším mocenským faktorem v protihitlerovské koalici je Sovětský svaz. A z domova přicházejí zprávy o čím dál silnějších prosovětských náladách. No právě. A ta smlouva jenom zesílí prestiž komunistů. To se děje i bez smlouvy, den co den. Proto je třeba, abychom s touto iniciativou vystoupili my. Vliv komunistů je třeba zarámovat. Věříte pánům, ať nemají starosti. Já vím moc dobře, co dělám. A sovětská vláda myslí svoji pomoc ve válce i po ní upřímně. Natolik je znám. Zůstaneš sám. Všichni jsou proti tomu, aby si do Moskvy jezdil. Zvaž to ještě. Haničko, myslíš, že to dělám s nadšením? Ale považ, realita je silnější. Sám. Nebude to ani poprvé, ani naposled. Snad počas se pochopí. To nemůže udělat. Takhle nás sváže do komunistického komoutu. To britská vláda nepřipustí. Vy se starejte, doktore Feyerabende, o dolary a o libry. Od toho jste ministr financí. Do zahraniční politiky se nepleťte. Diplomacii rozumíte jako koza petržlivá. Pane předsedo vlády, to si vyprošuji. Pan ministr Masaryk se tady chová jako v baru. Ale pánové, takhle se nedohodneme. Prezident musí mít pro tak závažný akt naši podporu. Stejně si dělá, co chce. A má recht. S vámi se dostane jedině dole. Ale pane ministře... No, sorry. Co chybí našemu odboji v zahraničí, je atmosféra. Atmosféra důvěry, přátelství, spolupráce.
A podívejte se na toto zasedání. Vy nám tady budete kázat, pane kolego. Naproti tomu žijeme v atmosféře stále všeobecné a trvalé nedůvěry, boje, konfliktů, sporů, kompetenčních nesnází, boje všech proti všem. Nenašel jsem dva lidi, kteří by byli schopni se shodnout na společné cestě pozitivní spolupráce. Jedně tam, kde jde o kritiku druhých, tam se shodneme. Beneš je naším štěstím. Kdyby nebylo jeho, sežereme jeden druhého. Beneše uznáváme, protože je vysoko nad námi svou inteligencí, pracovitostí, houževnatostí. Beneš ovšem dává jenom linii. Otec dokázal dávat nejenom linii, ale dokázal hnutí vdechnout i duši. Tato linie však povede republiku jen do neštěstí. Posadí komunisty do sedla. Nic jste nepochopil. Tato linie je naopak geniální. Stejné smlouvy uzavřeme se západními vládami a potom budeme hrát ve střední Evropě důležitou roli mostu mezi západem a východem. Na tom můžeme jenom získat. Zítra jedeme tady, pane poslanče, k přísaze nováčků první brigády. Já jsem se dozvěděl, že chcete vojákům promluvit. Ovšem. V tom mě přece nebudete bránit. No dovolte. Ne, nic. Já jenom vzpomínám, jak tomu bylo nedávno. To byl pokyn z Londýna. Jaký máte teď? Páni z ministerstva by rádi věděli, o čem budete mluvit. A proč? Víte, oni chtějí udržet za každou cenu nepolitičnost našich jednotek. Ale pane podplukovníku, celá tahle válka je jedna veliká politika. A pan ministr Inger si myslí, že naši vojáci jsou padlí na hlavu a tyto maličkosti si nevšímají? Tedy? Tedy dozvíte se to zítra na té slavnosti. Naschledanou. Všichni činitelé zahraničního odboje prohlásili opětovně, že hlavním a rozhodujícím proudem našeho národně osvobozeneckého boje je odboj domácí. Je boj našich lidí doma. Na této frontě náš lid přinášel, přináší a bude přinášet nejtěžší oběti. Najdou-li se snad ještě někteří lidé, kteří, řekněme to mírně, ve své naivnosti nebo hlouposti žvaní cosi o tom, že po vítězství nad Hitlerem nutno držet národ na uzdě, anebo dokonce přijít ze zahraničí dělat doma pořádek, pak opět, mírně řečeno, nutno tyto lidi volat k pořádku. Kamarádi, já končím. Po skončení výcviku půjdete také vy na frontu. Jsem přesvědčen, že se ukážete hodni svých husitských předků. Že se ukážete hodni být spolubojovníky Rudé armády. A že také vy přispějete svým dílem k tomu, abychom ještě v tomto roce byli doma osvobozené vlasti. Československé jednotce v Sovětském svazu, nazdar! Vojska k slavnostnímu pochodu vlevo bok pochodem chod!
Ten mládenec mi někoho připomíná. To je poručík Kalvoda. Nedávno přijel s celou skupinou z Anglie. Syn plukovníka generálního štábu. Byl jsem s Frantou v legiích. A já u kajzerových kanonýrů. Pane poručíku! Prosím? Mohl byste na okamžik? Znal jsem vašeho tátu. Já vím, pane poslanče. O mně se asi u vás doma zvlášť dobře nemluvilo, že jo? Abych řekl pravdu, ne, pane poslanče. Ale po Mnichovu už to bylo lepší. Mm-hmm. Pane poslanče, mohu se vás na něco zeptat? Prosím, co máte na srdci? Z toho, co jste nám tady říkal, tedy vyplývá, že u nás po válce bude revoluce. Možná. To tedy znamená, že my tady bojujeme za bolševismus? Milý hochu, my tady bojujeme proto, abychom se zdravou kůží se vrátili do osvobozené Prahy. No, co bude pak, to se uvidí. Ale tentokrát si lid řekne své. No, běžte. A přemýšlejte o tom trochu. Co tomu říkáte, pane plukovníku? Takhle nám je posílají z londýnského ministerstva. No, snad se jim tady trochu otevřou oči. Kdy už to věno narazíš? Až padne. No víte, kamarádi, už ty brindy je pomalu. No. Dobrý večer. Dědek ví, kdy má přijít. Něco pro tebe mám, dědku. Padni asi tak půl hodiny po mně. Počkám na tebe na ohradě. Co tady kvál? Teď jsem narazil. No, a mám ještě nějaký kšert, víš. Jo? Stálý nový zdraví, hoši. Nazdar. Tato! Jak se ti to, chlapče, podařilo? No víš, kopřivu mráz nespálí. Tato, prosím tě, dej pozor na Květu a Vašíka. Mám mě radši, nic neříkej. Ale
kam se teď, chlapče, vrtneš? Neboj se, dětku. My už ho někam zdekujem. I to nebude dlouho. Rus už je na polské hranici. Václave, dej na sebe pozor. Kdyby se ti něco stalo, matka by z toho měla smrt. Chlapci, chlapci. My můžeme jinak. Já vím. Jen aby to k něčemu bylo. Panstvo bude zase panstvo. Neboj se. Na to už si dáme pozor. Tak se drž, táto. Ani nevím, co bych ti... Peníze. Nepotřebuješ. No, je to málo, ale... Kdybys potřeboval víc... Musíme jít, dětku. A zatkli maminku. Proč tě stloukli? Bránil maminku. Neboj se. Táta se vrátí. I maminka. Já se těm sviním pomstím. Bože můj, chlapče. Co se to děje? Co se to děje? To všechno ti vaše zasraný bachaři. Pár jsme jich zbalili. Nechají nám zdrhnout takovýho solo kapra. Víte vy vůbec, co to bylo za fuško dostat? Sám nic nepustil. Schodilo komplic. Spojka. Ale dál jsme se mezi ně nedostali. Celá práce je v hajzlu. Snad ho společně chytíme. Jo, s těma českýma policajtama tak akorát chytat blechy. Byli jsme celou Prahu. Nádraží. Výpadovky. Prohledali jsme celý Žižkov a nic. Do prdele, přece se ten chlap nepropadl do země. Máte jeho ženu? Jo, to je obyčejná husa. To víte, kdyby věděla, tak už jsme tady na to zařízení. Začala zpívat. Co s ní tedy budete dělat? Pošleme ji do Ravensbrücku. Tam už se postarají, aby se to bolševický plemeno dál nemložilo. Tak co máte, pane Rado, nového? Ale jen ty lepší zprávy. Dostali jsme hlášení, že komunisté usilují o spojení odbojových organizací různých směrů. K sakru. To nám tak ještě scházelo. Máte tam svý lidi? My ano. A vy? Podá zprávu o tomto nepříteli říše nebo přispěje k jeho odhalení? Dostane odměnu 500 000 korun. Servus! Co? Mám.
říkáš? Kvůli Meriánu. To je pěkný balík. To se mi Frantu ani ve snu nezdálo, že takový nobl lidi ke mně chodili na pivo. Pojď. Ty, soudru Bacílku, musíš co nejdříve zařídit obnovení spojení s námi. Ano. A soudruh Šmitke předá instrukce Kominterny ostatním soudruhům ve vedení. Bude třeba čo najskôr nadviazať spojení s našimi demokratickými politikami. To jistě. Je třeba vytvořit Národní frontu. Blíží se rozhodující měsíce. Perspektiva celonárodního povstání se blíží zároveň s frontami. Do Čech posíláme s obdobnými úkoly Rudu Vetišku. A čo máme ještě tlmočit soudruhom? No co? Přát jim jenom zdar? To by bylo málo. Zajišťujeme veškerou pomoc. Pozdravujte soudruhy. Dovidenia. Si to nebudou mít lehké. No to ne. Nacionální iluze o slovenském štátu jsou velmi silné. Německá nadvláda má dosud zastřený charakter. A hesla obnovy Československé republiky nemají prozatím pro minulou špatnou zkušenost s čechoslovakistickou politikou Prahy žádnou velkou přitažlivost. To je fakt. Ty Benešovy názory na jednotný československý národ odrazujou i některý demokratický Slováky. Proto jsem slovenským soudruhům vždycky radil, aby program obnovy vyhlásili až tehdy, když lidi na Slovensku pochopí, co se skrývá za luďáckým režimem. Myslím, že pomalu zraje čas. Účast slovenské armády na frontě není populární. Množí se přechody k Rudé armádě, dokonce celých jednotek. Slovenská armáda se začíná rozkládat. A na Slovensku ztrácejí luďáci tvář. I tak to nebudou mít chlapci lehké. Nebudou. Dejte vědět panu prezidentovi, že ta snaha udělat ze sovětsko-československé smlouvy smlouvu tripartitní i s Brity se setkala u Stalina i u ostatních vedoucích soudruhů s velkou nevolí. Pokládají to za akt nedůvěry. A za návrat k politice 30. let. To byla iniciativa Masaryka. Ale o tom přece musel Hrome vědět. To všechno už je pasé. Je tam pod silnými tlaky. Byl přece vždycky vyznavačem Masarykovy realpolitik. A tlak reality je silnější, ne? Tak vy jste mě přišel varovat. Z vlastní iniciativy. Jste mým zahraničním ministrem, kolego? Nejsem. Tak se do toho nepleťte! Jsem členem československé vlády. Jestli pak vám vyslanec Nichols také říkal, že jsem nabídl Britům stejnou smlouvu, jako chci mít s Moskvou. A to s tím, abychom ji podepsali dříve, než odjedu do Moskvy. A oni odmítli. O tom se mi nezmínil.
No tak vidíte, jaký jste diplomat. Neznáte situaci a chcete do ní zasahovat. Promiňte. To nic, to nic. Vy jste, kolego, velký antikomunista. A vám se naše jednání se Sověty nelíbí. I řadě jiných pánů, já vím. S britským stanoviskem ovšem musíme počítat, ať se nám to líbí nebo nelíbí. Vy jste anglofil a souhlasíte s britským postojem. Jenže politika, zejména zahraniční, se nedá dělat na základě citu, nýbrž na základě faktů. To si pamatujte jednou provždy. Tím se řídí má politika a podle toho jsem vždy postupoval. Máme možnost uzavřít smlouvu se Sověty. A nemůžeme a nesmíme propást tuto příležitost. Bude to uznání Československa ve slavnostní formě. A takové uznání bude mít vliv i na ostatní velké mocnosti. Za těch pár týdnů se u nás věci pěkně hnuly, Klemo. Co armáda? Daří se nám pronikat do jednotek, ale hlavně se snaží spojit všechny odbojové proudy. To je dobře. A jak jsou daleko? Jednali s demokraty, luterány a hledají spojení i na starého Šrobára. Připravují vytvoření Slovenské národní rady jako orgánu socialistů a občanského bloku. Prý jsou i velmi silné levé nálady k socializaci. Každý předčasný, ukvapený krok by mohl vést k izolaci a k zúžení fronty. V Čechách je situace jiná. A ta bude mít rozhodující vliv na další osudy naší revoluce. Já vím. Rada chystá celonárodní povstání. A co desanty? Mají už sami řadu partizánských skupin. Zkušení sovětští velitelé nám pomohou při zakládání dalších. Objevují se tam i soudruzi z českých zemí. Ale to přece není, Honzo, zvlášť pro nás, Moraváky, žádná nová věc. Jako ti po cestě vytrávil. Vytrávili, že jsi vzácný host. To měl si trochu přeceniny. To nemůžeš zůstat. Po Bratislave se potuluje plno agentů z protektorátu. A naša vláda by tě pokojně vydala gestapu. Naša policie má tvůj popis. Půjdeš do hor. Partizánu. Kdy? Zajtra. Nech sa páči, čo vám môžem zahrať? Hej, hore haj, dolu haj, hore hajom chodník, môj otec bol dobrý. Čul som, súdruh, že tam u vás vraj máte pekné dievčatá. Až toto skončí, tak si po jednu k vám prídem. Hm? Přijeď, chlapče. A ti se ženu takovou šťabajznu, že ti budou všichni závidět. Ale priznaj se, takú to u vás nemáte. No to teda opravdu ne. Tak ty si přijedeš pro frajerku a já pro flašku. Platí? Platí. No všetci zdraví prežijeme. Dostaneš celý súdok. Ale vypiť mi dáš, ne?
Chlapi, už je čas. Taký dobrý chlapec. Здравствуйте, господин президент. Рад вас приветствовать от имени Верховного Совета СССР и Советского правительства. Добро пожаловать на московской земле. Спасибо. Я очень рад, что я с вами. С благополучным прибытием. Спасибо. Здравствуйте. Витам вас, пане президент. Здравствуйте. Очень рады. Здравствуйте. Здравствуйте. Господин президент, почетный караул от войск московского гарнизона в честь вашего прибытия в столицу Советского Союза, город Москву, построен начальник почетного караула капитан Огрызко.
víte, Zdeňku, že já jsem člověk střízlivý, nepodléhající tak snadno emocím. Viděl jsem toho v životě už hodně. Ale to, co jsem viděl po cestě zde, to mnou hluboce otřáslo. Ty spousty ruin sovětských měst a obcí, rozvrácených domů, rozstřílených vesniček, železnic a nádraží, mostů a cest. Míjel jsem nekonečné pohřebiště německých tanků, automobilů, letadel, vagonů a zbraní všeho druhu. Procházel jsem se za krásné jasné noci Stalingradem. A viděl tu neuvěřitelnou spoušť, kterou Němci způsobili. A to jste viděl jenom zlomek toho, co se tady v této zemi stalo? Pane, viděl jsem i dokumentární filmy. To mi skoro nedovolovalo věřit, že německá armáda se ještě vůbec skládá z lidí. Ta neuvěřitelná zvěrstva. Masy ubitých starců, žen a dětí. Zničené kulturní památky. To všechno se nedá nikdy zapomenout. Víte přece, že po Mníchovu byl úplně na dně. Dokonce chtěl nechat politiky a soukromničit, proto taky vzal tu profesuru v Americe. Nechtěli ho dlouho jako prezidenta uznat. Za nebýt té dohody se Sověty z 41. Tak nevím. Udělal si to všechno sám. Kdyby se sovětskou vládou hrál ze začátku otevřenou hru, mohli jsme být dneska dál. Pochopte, v čem žije. Právě proto. On se těch vlivů nikdy nezbaví. A smlouva je pro něj spíš výsledkem chladných politických kalkulací, než skutečného citu a přesvědčení. Stalin to tuší. Ale myslím, že co tady ve svazu viděl, že s ním pohnulo. Na jak dlouho? Ty vaše návrhy celé noci pečlivě studoval. No a? Pochopil, myslím, že u nás nebude nic jiného možné. Uvidíte, že pochopil. Jenomže Mnichov na něm leží pořád jako můra. Myslím, že má obavy, jestli s tím nezačnete. A co mu řeknou po válce doma? Na nás, komunistech, ta můra Mnichova neleží. Ale i v téhle věci musí být mezi námi naprosto jasné. Vy, komunisté, jste v některých věcech mrazivě nekompromisní. Tady nejde, pane vyslanče, o nějaké diplomatické zdvořilosti, hříčky a kličky. Tady jde o duševní zdraví národa. Prosím, pánové. Je to 5 let, pane poslanče. Často vzpomínám na to poslední zářijové setkání. No, nyní se scházíme v době pro nás šťastnější. Ale já jsem své názory, pane prezidente, nezměnil. Vedení naší strany se dodnes domnívá, že jsme kapitulovat neměli. Do boje se přece nechodí jen pro okamžitá vítězství, a jen do vyhraných bitev. V tom se asi nikdy neshodneme. To je škoda. A s tou hákovštinou, pane prezidente, to také nebylo moc šťastné. My jsme tady tomu nerozuměli. To byla, podle mého názoru,
v tehdejší situaci politická nutnost. Jak myslíte? Já o tom mluvím jenom proto, aby bylo mezi námi hned od začátku jasno. Ale nechme raději rekriminace minulosti. Jak jste spokojen s jednáním se zdejšími vládními kruhy? Věřte, že to jsou nejkrásnější chvíle od mého odchodu do emigrace. Velkorysost sovětské vlády mě přímo ohromila. Přihlédl jsem také k vašim námitkám, jak víte. No, i hned. Tedy před případnou ratifikací poválečným parlamentem. A její trvání je 20 let. My jsme, pane prezidente, spoléhali na vaši diplomatickou zkušenost i schopnost vidět skutečnost ve správném světle. Doma by to jinak nepochopili. Chci vás, pánové, ovšem upozornit na jednu podstatnou věc. Zdůraznil jsem maršálu Stalinovi a také zástupcům tisku, že nejsem komunista. Že většina u nás není komunistická. A že budeme mít své vlastní zřízení doma. Že to bude výlučně naší vnitřní věcí. A že to bude organizováno u nás docela jinak, než mají oni. To plně chápeme, pane prezidente. U nás skutečně bude rozhodovat lid o tom, jak bude vypadat poválečná republika. Stalin jako žák Leninův z nás nejlépe ví, že vnitřní poměry se v zemích utvářejí podle skutečného vývoje poměru politických sil. Několikrát jsem s ním o tom mluvil a plně jsme se shodli. Tak si to ještě jednou pěkně srovnáme. Zítra se sejdem s Benešem za těch pár dní už po šesté. No počkej, ale s národníma výborama souhlasí. Asi ano. I když se kroví, když přijde řeč na jejich pravomoc. Zřejmě si pořád myslí, že to bude jen dočasné provizorium. Asi. Protože jinak by se už londýnská vláda na něčem usnesla. No jo. Ale na tu kritiku, že Londýn moc velkou aktivitu nevyvíjel k zesílení domácího ozbrojeného boje, se tvářil kysele. Nediv se. Mají o tom, jak převrat proběhne, pořád docela jinou představu. No, jsem zvědav, kdy vydají ten retribuční dekret. Zřejmě mají obavy z radikální národní očisty. No, to proto, aby jim do toho nespadlo pár kamarádů. Nezapomeňte, že doktor Feyerabend, než odešel do emigrace, tak byl členem protektorátní vlády. Pošleme z těchto jednání našim soudruhům v Londýně dopis po Benešovi. No, dobře, ale nebude mu to proti srsti. Proč? Pošleme ho v otevřené obálce. S vaším názorem, že Slováci jsou zvláštní národ, nemohu souhlasit. Já vidím jen jeden československý národ. Ostatně, to je teoretický spor. Pane prezidente, to není jenom teoretický spor. Neboť z vašeho stanoviska vyplývá zastaralý centralistický princip. A naopak z našeho princip rovného s rovným a s tím související státoprávní úpravy. Pane poslanče, já uznávám vaše právo při uplatňování vašeho stanoviska. A proto naše rozdílné názory nemohou být na překážku společnému postupu v ostatních otázkách našeho národního odboje a výstavby osvobozené republiky. Realita je jiná, pane prezidente. K této otázce se ještě vrátíme. My z našeho stanoviska neustoupíme. No. A nyní k té vládě. Váš návrh na vstup komunistů do londýnské vlády nemůžeme přijmout.
Proč pak? Podívejte se, pane prezidente, my jsme neměli vlivu na sestavení této vlády. A museli bychom tak přijmout všechno to, co dosud dnešní vláda dělala a dělá. A to by bylo pro nás těžké. Spoustu věcí bychom museli začít odmítat. Takže až doma. My se domníváme, že by nebylo vhodné, ani ve vašem zájmu, kdyby se londýnská vláda vrátila domů v tomto složení. Její vnitropolitická linie by u celé řady našich lidí narazila. Aby bylo jasno, pane prezidente, nedopustíme, aby se londýnská vláda vrátila domů dokonce ve stavu demise. My ji zatím uznáváme jako legální představitelku, ale bude muset být znovu postavena na zcela jiné základně, široké, zahrnující všechny vrstvy národa. Asi máte pravdu. Někteří páni ministři se zde rozčilovali zbytečně. Mnohokrát jsem upozorňoval na to, že spojenecká smlouva je výsledkem reálné situace. A co se týče mých jednání s komunistickými poslanci, pochopte konečně, pánové, že to dnes není jen náhodná skupinka emigrantských politiků. Oni mají za sebou velikou sílu, a to nejen v historických zemích, ale i na Slovensku. Gottwald má blízko k maršálu Stalinovi. Ostatně v řadě věcí jsem s nimi souhlasil, v řadě jsem zůstal na svém. Žádné konkrétní závazky ani z jedné, ani z druhé strany učiněny nebyly. A co ta idea odebrání majetku těm, co spolupracovali s Němci? To je tak pružné, že to může postihnout kdekoho. To je velký zásah do soukromého vlastnictví. Máte strach o Mirošov, pane velkostatkáři? Vyprašuji si, aby... Ano, pan... Vidíte, v moskevské emigraci je jiná situace. Dobrá. Lepší než v Londýně. Všichni tam musí nějak pracovat. Nehádají se. Spory tam ovšem jsou mezi politickým zastoupením a naší vojenskou misí. A to, co mi řekli, je jejich program a názor. Což nemusí být názor a program náš. Tak, tady je ten čaj. Děkuji. Prosím. Děkuji. Dobrý. Už vás nechám o samotě. Že jste uzavřel smlouvu, to jsem dávno pochopil, ale že jste jednal s nimi. Podívejte se, bratře Rybko. Jednali jsme ovšem otevřeně. Měli odvahu říct mi do očí všechno. I to, v čem se mnou nesouhlasili. To není jako zde v Londýně, kdy se mě lidé servilně souhlasně tváří a za rohem v nejbližším baráku mě za zády kritizují. Proč jste je však pozval do vlády? Víte, je lepší mít komunisty ve vládě, než v opozici. Tam se snad jejich radikalismus trochu otupí. Navrhl jsem dokonce Gottwaldovi funkci premiéra. To bylo geniální. V těch poválečných hospodářských potížích by moc popularity nezískal. A co on? Odmítl. Zřejmě pochopil. Omyl, kolego. Nechce prý mě nyní dělat mezinárodní potíže.
Do budoucna se však toho podle výsledků voleb nezříká. Ale trvá na tom, aby premiérem nové vlády byl člověk bloku socialistických stran. Tak s tímhle pánem budeme mít ještě velké starosti. Tomu se říká politická taktika. Milý Jene, je mi zřejmé, že i já patřím k starému režimu, který už skončil svou úlohu. A že to budou muset dělat druzí. A vidíte, v tom s vámi souhlasím. Vy jediný jste schopen udržet naše komunisty na úzdě. Máte přece všenárodní autoritu. Myslíte? S tím hokynařením našich pánů politiků si nedělejte starosti. Řekněte mi upřímně, do těch malicherných, ambiciozních domovníků tady by vás mohl nahradit. Oni ani tak nejde. A moskevští, Gottwald a ostatní vás uznávají. Jan má pravdu, Edvarde. Ty deprese jsou z únavy. Měl bys trochu odpočívat. Uznávají. Uznávají, ale nevěří. Já si nemůžu pomoct. Mé představy o demokracii jsou jiné než Gottwaldovi. Co budeš dělat, Honzo, hned po válce? No tak, no, ty už se postaráš, aby si nám neskrátili žíly. No, já myslím, tak soukromně. Osobně přece. Přece se na něco těšíš, ne? Těším. Když vezmu ženu, dcerku Jiřinu, odejdeme do Měchova Hradiště a budeme pár dní courat po prachovských skalách. Do Sobotky a tak. Zkrátka, já si potřebuji čichnout k Čechám. A co ty? Člověče, nikomu to neříkej, ale já ti mám po celou tu dlouhou dobu tak strašnou chuť na plzeňský pivo. No a pak pojedu do Heroltic za mámou. Snad to chudinka přežila. A pak do Vejškova, do Paškuňských lesů na Hoby. Zkrátka dom. Войска 4-го Украинского фронта преодолели Карпатские горы и вышли на территорию Чехословакии. Варто! В районе Кочку! Вот это самое! Противник, опираясь на долговременный... Днес досягла руда армада. Оказывал... Границы нашей республики. Немцы сосредоточили на склонах гор большое количество огневых средств. Все дороги и ущелья были заминированы и завалены. Наши штурмовые отряды, действуя совместно с саперами, преодолели заграждение в предполье вражеской обороны. Затем вступили в бой на Сталина, народную армаду, ударами с фронта и на счастливый наврат. Советские части прорвали оборону противника. Штурмом занят чехословацкий. Teď budou fricové z drak, jak z kaserem až do Berlína. Co jsem vám říkal, chlapci, do léta je konec, do ještě pokoj. Pánové, zavíráme, nebo nás zavrou. Dalej. Tak. Na zdraví. Tak na zdraví. A, hele, a vůbec, co je s dětkem Horáčkem, že vyslavil sám? No, nalej mi ještě jednu tu hruzu. A něco pořádného. Schovej na tu slávu. Hej, Slováne, ještě naše. Trbišku. Šobrská. Franto, no. Stavej na mě zdraví. Já, das ist er. Co brdneš? Gehemeštář policajt.
Sie kommen mit. Velení koncentračního tábora Ravensbrücku nám oznámilo, že vězeňkyně Květa Horáčková zemřela ve zdejším táboře na zápal plic. Mrtvola byla zpopelněna ve státním krematoriu v Ravensbrücku. Tak co, pane policejní radu? Taky si myslíte, že válka je prohraná? Nemyslím, pane vrchní komisaři. Zkracujeme frontu. Vůdce chystá nové divize a zcela nové zbraně. A ti, co nám věrně sloužili, musí prokázat opět svoji oddanost říši. Ano, prosím. Ale nějak to není v poslední době cítit. Předhazujete nám samé malé ryby. Ten Sauer! Vy idiote, zapitomí fóry proti říši! Mysleli jsme, že všechny sítě komunistů jsou už zlikvidované, že se nezvednou. A jen se podívejte, čím dál tím víc sabotáží, výbuchů v továrnách. Včera v Jenonicích našli v leteckých motorech písek. Kolem Prahy se producírují parašutisti, v lesích se objevují ty bandy. Nehrajte si s námi! Pane policejní rado. Nezapomeňte na svého předchůdce. Něco tu mám. Ukažte. Předvoj. Co to je? Organizace komunistické mládeže. Mládeže. Vy. Ale hlavy, pane Rado, hlavy. Jinak budete hrát o tu svoji. Povstanie máme teda pred odvermi. Všetko je pripravené. Plán je do podrobností rozpracovaný. Slovenská národná rada má spojenie na veliteľstvách armády s opozičnými dôstojníkmi. Na ich čele je náčelník pozemných vojsk, plukovník Golia. Samozrejme rátame aj s dvoma slovenskými divíziami pri východných hraniciach a tí majú za úlohu obrátiť zbrane a otvoriť Červenej armáde cestu cez Karpatské priesmyky. To je znamenité. Udelali ste obrovský kus práce. A co partizáni? Desiatky oddielov sú už v činnosti a pohotovosti. Čakajú len na všeobecný signál. Bez armády by to nešlo. Rudolfe, ty pojedeš do Kyjeva. Hlavnímu ukrajinskému partizánskému štábu. Jednal jsem o tom s Kruščevem. Musí se zvýšit počet dezantů a schozů zbraní. Jednali jsme s Finlingerem a s delegací z Londýna. Jednali jsme také s vedoucími sovětskými soudruhy.
Slovenský lid dostane veškerou pomoc. To je dobré. Samozřejmě hlavná ťarcha bude spočívat na vystoupení vnútorných sil. Nálada je ohromná. Právě jsem dostal zprávu, že na středním Slovensku začalo povstání. To má velký význam. Vojenský, ale i politický a morální. To dá zřejmě velký popud i českým zemím. Pro slovenský národ je to velká čest. A hlavně to přispěje k tomu, aby se změnily vztahy mezi oběma národy. Boj za zásadu rovného s rovným dostává nové dimenze. Teď se tam ale začnou srážet různé politické zájmy. Samozřejmě. Honzo, poletíš tam ty a Slánský. Ruda už má nějaké zkušenosti s organizací partizánů a ty... No, vždy jsme o tom všem už mnohokrát mluvili. Pomozte jim, jak můžete. Citlivě. Vyřiď dopodrobna Šmitkému a ostatním, o čem jsme tady po celou tu dlouhou dobu uvažovali, o čem jsme diskutovali se sovětskými soudruhy, se Stalinem a Dimitrovem. A hlavně, ať nezapomínají, že v této etapě jde o demokratickou revoluci. Ať drží, jak začali, co nejširší demokratickou frontu. A ať si do toho nenechají od londýnských mluvit. Oni sami nejlépe ví, jak u nich situace vypadá. Klemo, zase nespíš, máma se bude zlobit. Víš co, kočku? Taky to neřekneme, jo? A co ty tady děláš tak brzo ráno? Boženka onemocněla, tak beru ranní vysílání za ní. Musím si to trochu připravit. Ale potichu. Ať nezbudíš mámu. Kočku! Ten článek dopravdy jsi mi přeložila. To víš, že ano. Товарищ генерал, товарищ профессор, учтите, это очень важное задание для Кремлевской больницы. Вы должны спасти
Товарища Готвальда во что бы то ни стало. Информируйте регулярно меня. Что, товарищ профессор, когда вы меня пустите? Предоставьте это решать нам. С вами сплошные затруднения. Пожалуйста, будьте самокритичней, товарищ Готвальд. Теперь кризис миновал. К счастью, под рукой оказался врач, но он был на краю гибели. Чем он на самом деле болен? Инфаркт миокарда. Тяжелый. И последствия останутся надолго. Что мы должны сделать, профессор? Ведь ему только 48 лет. Беречь его. И помните, что он тяжело болен. Такие активные натуры, как он, очень тяжело лечить. Поэтому мы поместим его в санаторий Архангельское под Москвой. Но лечение будет долгим. И это надо твердо усвоить. Спасибо вам за все. Co je ti? Nic, nic. Jestli přemíří zdraví. Проходите. Здравствуйте, товарищ генерал. Здравствуйте, товарищ Готвальд. Пожалуйста, что вам надо? Несу вам неприятное известие. Ян Шверма погиб. Thank you.
Был тяжело болен. Мы предлагали ему переправиться нашим самолетом через линию фронта. Отказался. Сказал, что не может оставить партизан в горах одних, что пришел сюда воевать. Ну, а под Хабинцем... Под Хабинцем погиб. Геройски погиб. Dobré ráno, pánové. Dobré ráno. Dostali jsme pozvání od sovětské vlády. Od vlády, pánové, nikoliv od našich komunistů z Moskvy nebo občanů z Banské Bystrice. Prezident si myslí, že je povinnost odjet s celou vládou na osvobozené území, ovšem na místo, kde může vláda své povinnosti vykonávat. Ale Gottwald má na věc zcela jiný názor. Ale pane ministře... Tak co tomu říkáte, pane kancléři? Trvají na jednání o nové vládě. Gottwald nabízí Moskvu. Posaďte se, prosím. A jak na to budete reagovat, pane prezidente? Začal jsem jednat s Noskem. Dostal jsem také zprávu od Fillingera, že Gottwald se bavil 6 hodin se Stalinem. Tak dlouho za války maršál s nikým nejednal. Víte, co to znamená? Tuším. Je to jemné upozornění, koho Sověti považují za svého nejsilnějšího partnera. A kdo je tam také naším skutečným partnerem. Ale když pojede jenom delegace politická, to se potom na všechny naše pány ministry nedostane. Co se dá dělat, pane kancléři? A pokud se týče mého letadla, poletí se mnou Masaryk, vy, doktor Táborský, doktor Zatina, moje paní, obě neteře, náš lékař, komorník a komorná. Hodil nás přes palubu. Z agrárníky už nepočítá. Nabídl jsem mu demisi, odmítl. Prý tato vláda bude fungovat až do vyhlášení nové na osvobozeném území. Co chcete? Vždyť politická delegace do Moskvy zde byla schválena. Tam jste se najmenovali sami. Ale pánové, nikdo nepřijde zkrátka. Vždyť my jsme tady za těch pár dní vytvořili světový rekord ve jmenování, povyšování, definitivách. Takže na každého nějaké to korítko zůstane. I když si nemyslím, že vám ten tiskový koncern doma nechají. My tady teď máme víc vyslanců, radů, plukovníků, generálů a jiných hodnostářů, než Američané s Angličany dohromady. Ještě štěstí, že ten dekret nebyl zneužit a svoboda armádním generálem jmenována nebyla. Ale chystá se jeho jmenování vrchním velitelem i ministrem národní obrany. No to víte, pane generále, dva být nemohou. Vy musíte na tato jednání sjednotit stanoviska celé Slovenské národní rady. Představujete velmi významný, rovnovážný, mocenský faktor. A my za vašimi požadavky plně stojíme. Ale v této fázi i Stalin nám radí, abychom postupovali citlivě. Abychom nenarušili možnost dohody s Benešem. Bude to těžké všechno doma vysvětlovat, ale od hlavních zásad ustupit nemůžeme. To po vás také nikdo nesmí chtít. Do Moskvy se jim nějak nechce. Nediv se. Benešova síla je v jeho londýnském státním zřízení. To plně ovládá a londýnská atmosféra mu svědčí. Čím blíž k domovu, k osvobozenému území, tím bude pozice politických buržoazních stran slabší. A u vás, jak sám dobře víš, jej také v lásce moc nemají. Proto jsem mu také navrhl, když mu nevyhovuje Moskva, že budeme o vládě jednat v Košicích. Bylo by dobré, soudruhu Husáku, kdybys mi dal dohromady
podrobnější zprávu o povstání a o vývoji politických poměrů. Dobré. A ještě jednu věc budete muset pochopit. Beneš má v českých zemích zatím velmi silný politický vliv a kredit. Pro mnoho lidí symbolizuje zahraniční odboj. I někteří jeho spolupracovníci. A bude muset projít určitý čas, než lidé v průběhu národní a demokratické revoluce pochopí, jak to kdo myslí a jak daleko kdo je ochoten v demokratických reformách jít. Zkrátka, kdo je kdo? Zatím se tváří všichni dost revolučně. Buď spokojný. Teraz už víme, ako daleko můžeme zajít, aby slovenský tromf pri rokovaniach s Londýnčanmi zapôsobil. Aj to, akú hranicu nemôžeme prekročiť, aby sme nenarušili tvoju koncepciu celoštátnej dohody s Benešom. Tak tedy, naschledanou pri jednání o nové vláde. Beneš nikomu nic neřekl a změnil taktiku. Do poslední chvíle nás ujišťoval, že bude jednáním o programu a vládě předsedat. A teď vzkázal, že bude vystupovat jako ústavní prezident, že se nechce vměšovat do jednání politických stran, že se jich osobně nezúčastní. Vypadá to jako rána do zad, ale já jej znám. Z jeho strany je to znamenitá taktika. V čem? To je průhledná taktika. Dohodněte se, jak umíte. Mě to k ničemu nezavazuje, já chci mít volné ruce. Když mu nevyšly jeho plány se starou vládou, tak se nechce k ničemu zavazovat. Národní socialisti a sociální demokrati z Londýna jsou u něj pečený vařený. No, pravděpodobně chce důvěrnými radami ovplyvňovat, ale ostať v ústraní. Uvidíme. Naše návrhy přijeli jako základ k jednání. Přijeli s prázdnýma rukama. To znamená, že se musíme dobře připravit na to, že budou všechno jenom kritizovat a odmítat. A hlavně licitovat. Přijeli jsme všechno. Strukturu i pravomoci národních výborů. Hádali se jen o odvolatelnost a kontrolu poslanců. Majer byl proti zveřejnění programu. Gottwald ho utřel. Ustoupili jsme i v hospodářských věcech. Ale myslím, že na těch Slovácích se to konečně rozbije. A co Beneš? Tváří se jako Buddha. A kdy vy konečně půjdete na zasedání? Až se začne jednat o rozdělení rezortu. Podívejte se, monsignore. Já byl v různých vládách 20 let. Programy se strčí do šuplíku a stejně to všechno jede úplně jinak. Tak co se vzrušovat? Mně jde jen o rozdělení ministerstev. Musíme získat aspoň o jedno křeslo víc. A předseda vlády? Velvyslanec Fillinger. Teď musí být jedině sociální demokrat. A musí mít důvěru komunistů. Buď tedy máte mandát tvořit vládu a program, ale pak musíte vzít zodpovědnost za všechno, co se zde dohodne. Byla vláda v Londýně, dělala věci takové i onaké. A brala za to zodpovědnost. Proč tedy nemůžete vy? Ale to je demagogie. Protože se vám to nelíbí. Protože požadavky Slováku neuznává. A k celé řadě dalších věcí máte najednou takové výhrady, že je prostě přivádíte v niveč. Je zátvorný negativismus! No tak co si to dovolíte? Volám pana poslance Kopeckého k pořádku. Těžko. Těžko se kladou základy státu. Když jsou směrodatnými zřetele, ne státní a národní,
nýbrž pouze partajní, když se hledí na příští volby a na stranické hlasy. Kdybychom my přistupovali k těmto věcem pod zorným úhlem naší strany, jak by to vypadalo? Či si snad myslíte, že to, co tady navrhujeme, bude tak jednoznačně populární, že se k nám voliči jen pohrnou? Sami to dobře víte. Ale díváte se na věci z jiného hlediska. A proto odmítáte přijatelný kompromis ve věci života státu. Ale republika přesto bude. A bude to republika nová. Postavená na zdravém poměru Čechů a Slováků. A když někdo nebude chtít stavět po dobrém, tak ji bude stavět po zlém. Ale stavět se bude. Bolí mě to, příteli Gottwalde, že ty, starý politik, si použil takových slov. Zahajuji třetí den zasedání politických delegací. Ke slovu se přihlásil kolega David. Nechceme překážet společné dohodě. Národně socialistická skupina přijímá názory schválené většinou. Jestliže se naši přátelé cítili uražením, prosím, aby mě odpustili. A nyní tedy ke struktuře vlády a rozdělení resortů. Kolega Masaryk. Včera, když jsem se vrátil z Kremlu, kde jsem slyšel tichá slova snad nejslavnějšího muže dnes žijícího, četl jsem dokument a souhlasím s ním. Je to dokument sebevědomý a vážný. Dívám se jen do budoucnosti. Zpátky se ode dneška dívat nebudu. V minulosti mi bylo křivděno. Přešel jsem to a zapomněl jsem na to. Podrobně jsem text vládního programu prostudoval. Žádali jsme vás, pane prezidente, abyste jej na důkaz souhlasu také podepsal. To odmítám, pane poslanče. To je věc politických stran a nové vlády. Ale, pane prezidente, program schválili zástupci všech politických stran. A je tedy nyní záležitostí obou našich národů. Poroučím se. Vyhnul se tak politické odpovědnosti a čeká na další vývoj. A co vládu? Jmenuje. Tak, jak jsme se dohodli. V Košicích. A program vydáme ve velkým nákladu v brožuře a zveřejníme v tisku. A pan ministr informací se ujímá svého úřadu. Jestli pak víte, soudruzi, který problém se mě v posledních dnech řešil nejhůř? Když jsem scháněl na tu recepci černé šaty. A viděli jste, jako vyzeral Gusto? No, musel jsem si požičat černé šaty od pacáka. Ten je malý a tlstý. A jak jsi se v tom kvádru cítil? No, zle. Krátké rukávy, krátké nohavice, na také parádě v Georgievskom sále. A všimli jste si, jak byli páni z Londýna vyštaficírovaní? Samej smoking a motel. Čím víc mají kravat a košil,
tím méně mají argumentů. Naši páni ministři si stěžují, že tady v Košicích nemají dost pohodlí. Zvykli si v Londýně na velký luxus a jsou značně změkčilí. V jednáních, aby nepřišli o rezorty, ztratili, co mohli. Prosím. Ale doba kompromisů skončila. Právě jsem dostal zprávu, že americká armáda překročila naše západní hranice. To je má nejšťastnější chvíle za poslední léta. Občané československí, Slováci a Češi, konečně nastal den, který byl národy naší republiky tak toužebně očekává. Hitlerovské Německo bylo úplně a definitivně poraženo. Naše vlast osvobozena. Vojska maršála Koněva vstoupila do Prahy oslavujíce den vítězství. Skláníme se současně hluboce před památkou těch, kteří v boji za dosažení vítězství položili své životy. Před památkou hrdinů Rudé armády a ostatních spojeneckých vojsk. Před památkou padlých slovenských a českých partizánů a příslušníků nové československé branné moci. Před památkou našich padlých národních mučedníků, kteří zemřeli v mučírnách gestapa a na popravišti. Jejich nejvyšší oběť nebyla marná. Na pěče zprava, na krav, hů! Konečně doma. Ráňa Zemínová. Teď jsme konečně, Klemo. Všichni v jedné straně. Uvidíme, děvče. Uvidíme. To je Gottwald. Pamatuj si to jméno.